Zdraví vás má tady dalšího pokračování Avatara. V dnešním dílu jsem si myslel, že si ukraftíme ten legendární dlouhý luk, o kterém jsem básnil minule, nicméně jsem tak nějak zjistil, že ty ingredience, které na to jsou potřeba, se nacházejí v každý z těch tří hlavních lokací, to znamená v Kingloru, v Pláních a v Mlžným lese. Tudíž si budu muset nechat zajít chuť a doufat, že mi dropne něco výživnějšího, třeba z nějakých vedlejšáků, a proto se do nich nespustíme. Máme tady zakopaný poklad, led vzpomínek a známé ozvěny, tudíž tyhle ty dáme, a pokud tam nepřipěde nic jiného, tak se potom bude pokračovat v hlavní příběhový lince. Tudíž nasedám na bouři. A letíme k prvnímu úkolu pro šestý level, to je zakopaný poklad. Který je kousíček od nás. Co to bylo? Pěkně nás ta potvora osilnila. Jo, počkat, já letím úplně zle, dámy a pánové, takže... musíme trošku upravit kurz a dostat se tady k jednomu kempíku. Laboratoř zelené dřevo. A zde si máme promluvit s nějakým šéfíkem, tak teď nevím, jestli to bude přes PDAčko nebo ne. Tak musíme nahodit šťávu. Pravděpodobně to možná bude, jak jsem si myslel. Tak, přemostíme. A aktivujeme. Budí světlo. Tady vezmeme truhlicu. Mrkneme, jestli tady není něco. Samozřejmě je rations. A... aha. Kde pak ho máme, fešáka? Ještě jednou. Promluv si s Ludvíkem v laboratoři zelené dřevo. Ludvíku, kde pak tě mám? Buď jsi slepej, anebo jo, tady je zašitej. Come on, friend. I'm sure it'll be worth your... určitě to za to stojí, doufejme. Anything I can help with? Hey, get a load of this. Our Navi friend here avoided some RDA guys on their usual path. Said they were digging in the southeast. Thought something got lost in translation, but nah. Sounds weird as hell to me. A friend here says it's nothing, and yeah, sure, maybe I'm overthinking this. But what if I'm not? Is it true? There are RDA burying dangerous things in secret? Yes, that is what I saw, and what I see all the time. Sky people doing things for their strange reasons. This is new, but hardly concerning. Where did you see the sky people digging? I do not recall completely. There was a meandering stream nearby, mountains floating overhead. That is it. Okay, that's enough to locate it. I can take a look for you. My friend, that is a relief to hear. Lovecká družina vyrazila z tábora Točivá špůlka nedaleko odtud, překročili Twisting Creek na východ a pak šli proti proudu. RDA opuštěné kontejnery a další kové předměty na jejich vykopávkách nechali fajn. Tak kde pak tě máme?
Takže semka se máme dostat. A přesně na tomhle místě by mělo RDA kopat. Já teďka Ikranovi tady frknu nějaký masíčko nebo ovoce štěstí nebo něco. Dáme mu leopardí, to on má vždycky rád. To zasítí docela slušně. Floating mountains, meandering stream, the RDA stash, somewhere around here. Tak. Tady máme za... Aha, nemáme. Myslím si, že je tady hacknutá. To je jako truhlička na hacknutí, ale jo, tady je. Plus nějaký PDAčko. Rovnou ho zobrazíme, ať si ho můžete přečíst. Úprava vody. To budeme potřebovat hacknout. Jo, takže si tady chtěli nechat nějaký vybavení, až získá na hodnotě. Nejspíš nějaký léky a td. Protože to jsou prostě supplies, které časem vždycky dojdou. Ještě máme nějakou truhličku a víc neřešíme. Promu si s Ludvíkem v zelené laboratoři, kde jsem nechal Ikrana. Ty seš. Tak Ludvo, kde pak seš? Zase budou s tím fešákem. No, jsou na stejném místě, takže dobrý. There you are, so let's go. What sort of weird crap did they bury? You won't believe this. Chocolate. It's a human treat, right? Jo, čokoška. I remember Alma mentioning it. These goons are really going around stashing away chocolate? Damn. Sorry to put you through all that. I get to add Finder of Chocolate to my list of achievements here, right after the part where it says I crash landed and almost killed myself. We're all figuring it out. Besides, now you get to share chocolate with the others. Real nice way to say, yeah, you wasted my time, but nah, you're right. What is this chocolate? It smells hideous, looks even worse. May I try some? Friend, you're going to enjoy this. At least I think you will. Hmm. A strange blend of bitterness and sweetness. What an odd snack. Yeah, you can never have just one. Help yourself. Thank you for bringing us this chocolate. I would bring you an Aranahe dish, but you understand. Jasně, zalepilo by vám to žaludky, takže radši ne. Naučen nový recept. Zobrazit v deníku hořký ovocný koláč. A dvě přízně klanů, dva dílky, náhradní díly. Dovednostní bodíček taky. Kaž, máme dva. Tak, jaký strom pojedeme teďka? Když mám schovanou zbraň, tak zvířata prostě přede mnou nezdrhají, což je dobrá věc. Ta dezorientace jako nevím. To mi taky nějak neoslovilo a pak je tady samozřejmě i Karanova cesta.
Já bych šel toho lovce asi. Dáme tam, že způsobím flóře a fauně 25% poškození. To se bude hodit, včetně tady slabým místům potom. A tady taky slabá místa, takže už je víceméně díky těmhle dvou talentům potom skolíme na one shot, teoreticky, s trochu dobrým lukem. Takže, další úkol je let vzpomínek. Máme si promluvit Sky, mělo by to být poblíž léčebného kruhu v domovském stromě. Již domovský strom je zde. Vidíme tam rychlé cestování. Ono ve výsledku nějak extrémně ze začátku nevadí, že vám to bere tu energii. Tam je akorát jenom problém v tom, že když jste hladoví, tak se vám automaticky nedoplňuje nedoplňují HPčka, že jo, ten autoregen nefunguje. Že ve výsledku můžete běhat hladový, jak dlouho chcete. Cutnut must believe that I have seen a growing bond between you and E2. Yes. We've been through a lot in a short time. Death bonds us all, but especially if you face it together. This is exactly why E2 needs you now. Is he okay? Yes, yes, at least physically. But his spirit needs healing. Losing an Ikram brings a grief like no other. E2 always chases the moment, but now he must stop and take responsibility. Not his favorite thing. Is there a way I can help? He has helped me. I'd like to return the favor. Only E2 can decide what must be done to say farewell to Zome. Your new Ikran bond may help him see it is time to let go. Perhaps you can find a way together. It would be my honor. Good. The hunter's whisper of E2 spending his days at the place where Zomi died. Most likely you will find him there. Najdi E2 a promusí s ním o jeho smutku. Myslíš si, že stojí na místě, kde zemřela Zomi? Což je? Trošku dál. Ale ne zas tak moc. No tak i krané, pojď. Let's go, Storm. Mám to doufám dobře označené. Jo. A po cestě... Zub šestinoha a je tady k dispozici nový úkol, ale... Takže tady zkusím zavítat. Že se ještě, že bys to byla ty. Hello, my friend. Would you care to join me for a meal and a story? I promise flavors that delight both the palate and the mind. Sounds great. What are you cooking? Oh no, young one. You are in charge of the meal. For my part, I will provide the cooking lessons and the story. After all, it is the way of the Saren too to learn the way of the other clans. I'd be happy to then. Where are the ingredients? Ah, but the gathering is part of the journey, you see.
You must collect some shell fruit as the main ingredient. Then crimson mushrooms for flavor. We need dokonalé. Do not settle for inferior quality. Take your time when harvesting and be wary of damaging them. Shell fruit and crimson mushrooms. Sounds simple enough. Simple recipes are often the trickiest ones to master, young Sarentu. And this one is the simplest of all. Remember, we only want the best mushrooms and fruit. And fortunately for us, the Sky People's corrupting touch has not fouled them just yet. Follow my instructions, and I promise you a story that will make it worth your while. Jídlo tisíce vzpomínek, hezké. Na to se můžu mrknout. Ale asi až pozdějác. Teď teda letíme tam, kam jsme měli namířeno. A naučili jsme se taky nový recept. To je krásné panorama. Pohoří Aleluja. Stencové oblouky. A nějaká továrnička tamhle vpravo. Kaš. Tam určitě bude naše cesta někdy brzy. Pořešíme to tam. Počkat 190 metrů. Tady dole. Co tady naříkáš, děvče? Jo, děvče, prej. Looking for you. Kaye thought I might find you here. In the midst of my loneliness, this place brings me both pain and comfort. Is there a place that reminds you of a happier time with Zome? We used to end a day's hunting at the Hunter's Lookout Point. Zome would stretch her wings and pester me for snacks. The view from there, Elanai. Show me. We can say goodbye to Zome. Properly. I know what you are doing, and I accept. I accept you as my companion on this. My last journey for Zome. Always one step ahead of me, Itto. Have you decided what you want to do? I have thought of little else. How do I celebrate her life and honor her death? I have an idea. Fortune's fruit is sharp and strong like Zome. Bring me some of this fruit. I have a plan to use the seeds. I will prepare myself and meet you at the lookout point. Fly over the waterfalls and past the arches. Then follow the river until you meet the stone pillar. How do I find Fortune's fruit? The fruit is hidden under the big leaves that catch us when we fall. You must leap and gather it on your way down. Sounds like a challenge. I have faith in you, Elanai. I have seen you leap in much more treacherous conditions. To je pravda. Co je oproti tomu skočit z 2 kilometrů na nějaký listy a během toho utrhnout nějaký ovoce? Ha. Tak, mám najít ovoce štěstí. Ale já mám pocit, že nějaký ovoce štěstí už máme v inventáři. Tady je ovoce štěstí. Otázka je, jestli musí mít nějakou kvalitu. Vyžaduje se vynikající kvalita. Aha, tak ne asi, že jo. Tak a já čirou náhodou tak nějak tuším, kde by mohlo být ovoce štěstí. To je to vynikající kvality. Buď je to tady. Toho zeleného dřeva. A vlastně hnedka vlevo někde, mám pocit. Nebo někde kolem dokola by měly být. Nebo si to pletu sínačí.
A je to tady. To budu muset zjistit. Každopádně, příručka lovce. Ovoce štěstí připnout. Tyhle ty dvě můžu v klídečku zatím odepnout, protože... Takže, nejlepší kvalita vyskytuje se na štědrolistech. Vzácné se vyskytuje na vrcholu štědrolistů, to víme. Zabírají převážnou většinu ekosystému velkých listů v lese Kinglore. Ekosystém velkých listů. Takže musíme hledat ekosystém velkých listů. Bambusový háj. Tady jsou velké listy. Já si totiž myslím, jestli to není tady u toho, ale teďka to tady hledat je takový trošku tricky. Ekosystém velké listy. Takže by to nakonec byl tenhle. Možná jsem se sekl jenom o kousek. Jo, je to on. Tady vidíte hnedka. A rovnou by tady měly být i legendární. Tady je zelený, zelený. Někde tady budou, hele. Někde tady určitě budou, jen je prostě musíme najít. Tady je zelený. Zelenej. Zelenej. No, tohle je nejhorší. Najít ty správný. Potřebujeme najít žlutou. Systém velké listy. Asi to není úplně to správný, nebo to pravý ořechový. Tamhle je nějakej fialovej, fialovej. Zelenej. That animal is too shy to cause trouble. We are safe. Asi se budu muset malinko porozhlídnout, no, co jiného mi zbývá. Jo, jsem Sarentu. Čau. Jsou teda ty fialový. Tamhle máš zelenýho. Stačí mi jedno žlutý ovoce. Jedno. Zelenáč. My jsou tady všu... Aha, máme ho. Máme ho. Takže, plán je takovej. Dostat se nad něj. Seskočit. A během tohoto sebrat. Tak. Dobrý. Povedlo se. Já jsem tušil, že to tady někde bude. A teďkonc se potřebujeme dostat kousíček.
těmhle vodopádům. Naštěstí to není daleko. A ještě teda než půjdu nahoru za frajerem, tak tady vememe zvonečníka. Se nám zvedne aspoň zdraví, po něco málo. Friend, my heart is heavy. But having you here will help it soar once more. Anything for you and Zome. I brought the fruit like you asked. I will use the seeds. They symbolize new life as you embark on your journey with your bonded, and I mark the end of my journey with Zome. But I do not know what to say. Say what's in your heart. Takže, jo, teď bude připravovat baštu. Připoj se Ketu při vzpomínkách na Zoumí. Prohledáme košík. I release these seeds as a symbol of new life and new bonds. The sun to warm them and the rain to nourish them. Let them grow as strong as our bond was, Zome. I hold your silence in my heart, Zome. It reminds me that a rash spirit can be a careless one. Forgive me. Fly free in Ewa. I'm so glad I could be here to remember Zome with you. My heart feels lighter now, but it is a long journey. One day, far from now, I might bond again and we shall fly together. Let vzpomínek dokončen. Skvělé. Náramek společníka Etu, nějaký sedlo na Ikrana, přízeň klanu 2. A já teda ještě než odletím, tak jenom tak mrknu na to jídlo tisíce vzpomínek. Potřebuju dobrý kármíňák a dobrý dělovcovec. Ale já mám takovej pocit, že kármíňák mám určitě, ale dělovcovec fialovej si nejsou jistý. Nejhorším bych mohl použít legendární, no sice mě to bude trhat žíly, ale... Takže... karmíňáček máme. Tady máme dělovcovec, ale ten je zelený. No a tady máme potom jeden, ten je Lego, no. A jak říkám, to mi trhá žíly. Mohl bych se podívat do příručky lovce, že tady zrovna dělovcovec připneme.
můžu odepnout. Na vrcholu štědrolistů. Často se vyskytuje v ekosystému trnitých divočin v Kinglorském lese. To znamená, si dáme ekosystémy. Trnitá divočina je tady. Což je zase kousíček. Moment. Já ještě teda tady vemu jeden ten karmíňák. Should be enough. Shellfruit next. Myslím se, že ty ovoce štěstí jsme dávali frajerovi. Ono nám to teda neodečetlo, což je dobře. Takže si to schováme. A rychle zkusím najít ten dělovcovec. On bude někde přilepenej na stromě. Cčko. Jo. Takže musím semka. A už se klidně můžu rozhlížet. Jo, tam máme ten. Tam máme meditačku. Ale, bingo. Tak. A kde byl? Tady seš. Rozbit, sklidit. Směrem dolů. A bohatě to stačí. Teď už se stačí jenom portnout za tím cápkem. Který je. Byl v nějakým tom kempu. V kterým to bylo kempu? Já nevím, jestli jsou slepej. Ale asi jo. No nic, tak to uděláme tak, že se portneme opět do zeleného dřeva. A máme ukraftit to jídlo. A já si myslím, že jakmile ho ukraftím, tak se mi ukáže, kde vlastně frér má ten kemp. Recepty. A my máme udělat ovocný salát a houby, že jo. Je to tak. Ale mají tam být. Má tam být. Dělovcovec a karmíňák, ne? There. Better get back to Sotnob. Smells amazing. Better check the seasoning. Ovocný salát a houby. Potvrdit. A doufám, že to stačí. Že to je to jídlo, který jsme měli. Ochutnejte ovocný a houbový salát. Takže vlezem do brašny a rovnou ho sníme. That flavor. Wow. Why is this so familiar? What? All gone? At least Sotnob's gonna get a good laugh out of this. Promluv si s Cenupem po krmu. Vznešená tkalcovna. Jo, tady to je. U toho stromu. Jasný. Nic mu nezbylo. Bylo to tak dobrý, že jsme prostě to zblajzli. Úplně všecko. To se prostě stává. Tak. Co vlastně
Musíme dávat semka. Asi nic, nejspíš jsme něco už dali. Tak povídej. What did you think of the dish? Did I not tell you that choice ingredients make all the difference? I couldn't stop myself. I'm afraid I finished it all. No matter. Just tell me, what did it taste like? Like shelf fruit and mushrooms, I suppose. But also like my mother holding my hand during a storm. Like the warmth of a fire on a cold night. How can I be remembering this? Not all stories are best told with words. Flavors and smells offer another way to reach the heart. And I did promise you a story after all. Where did you learn this recipe? A Sarantu woman taught it to me on a cold night. On this very spot, as a matter of fact. Wait. A Sarantu woman? Yes, she was kind. With an easy laugh, but also fierce in her convictions. Not unlike you. What else do you remember about her? It was a long time ago, I am afraid. But I remember she had a beautiful singing voice, and she had your eyes. Že by znal naši mamču? Or is it that you have hers? Každopádně questík Jídlo tisíce vzpomínek máme hotový. Získali jsme Nára, Mekcanu, přízeň klanu též. Já rychle nakouknu do těch novinek. Tady je slabá místa, jízda a 10 při jízdě plnění aktivit. Přízeň klanů. Nepotřebuju tak moc. Přetočit čas nechci. Rychle nakouknu do úkolů, co tady máme. Známé ozvěny a potom hlavní příběhovou linku. Tudíž, pro dnešní díl to bude všecko, dámy a pánové. Tímto se s vámi loučím u dalšího pokračování Avatara, se budu těšit. Čau.